Kapitola první Princ ze severu Vznešený původ Na sever od Kolína, v místě, kde se rozšiřuje údolí Rýna, mezi Veselem a Nejmégenem, z krajiny jakoby namalované Van Eichem, vystupují dvě špičaté věže. Je to kolegiátní kapitula v Xantenu, což je malé, prosperující obchodnické městečko ve vévodství Kléve, bývalém Lotrinsku. Jsme na konci 11. století. Město, rozkládající se kolem kolegiátního kostela svatého Viktora, je hrdé na své svaté, Sanktí, kteří mu dali jméno Xanten. Vojáky proslulé tépské legie z 2. století, kteří zde podstoupili mučednickou smrt pro Krista. Obyvatelé by byli překvapeni, kdyby se dozvěděli, že i chlapec, který se v milostivém létě 1080 narodil na Šlechtickém hradě, bude velikým světcem. Jeho rodiče ho pojmenovali Norbert, což znamená princ ze severu. Jeho otcem je hrabě Heribert z Genepu, guvernér města. Pochází ze vznešené a staré německé rodiny a je blízkým příbuzným císaře Jindřicha IV. Jeho manželka Hedvika je rovněž ze vznešené rodiny z Launu, spřízněné s rodinou de Gis. Historici s odkazem na jeho původ často zdůrazňovali, že Norbert v sobě po celý život spojoval francouzské vlastnosti zděděné po matce, šarm a prudkost, a německé vlastnosti po otci, pevnost, odvahu a věrnost. Vita B. zaznamenává povzbuzení, které tajemný hlas pronesl k Hedvice, když čekala dítě. Buď odvážná, Hedviko, ten, kterého nosíš ve svém lůně, bude jednoho dne velkým arcibiskupem. Tuto mateřskou prorockou intuici je jistě třeba brát s rezervou. Podobné najdeme v mnoha dalších životopisech, například u svatého Dominika. Přesto je však jasné, že rodiče malého prince ze severu začali brzy uvažovat o tom, že by ho zasvětili církvi, aniž by to šlo proti sklonům dítěte. První vzdělání kdo by dnes toužil potom téměř definitivně určit sedmi či osmiletému dítěti určitý stav, zvlášť pak stav klerika? Středověká společnost však byla taková, že se ve šlechtických rodinách potomek už od nejútlejšího dětství utvrzoval ve volbě pro budoucnost. Všechno vzdělání záviselo na tomto prvním výběru. Norbert je, jak se zdá, třetí syn a nebude tedy dědit majetek, Církevní stav byl pro šlechtu skvělým prostředkem, jak se chtí najít místo pro své mladší syny. Vojenské povolání dítě asi úplně nelákalo, přitom jeho bratranec z matčiny strany byl Gottfried z Bujonu, který táhl na Jeruzalém v roce 1099. Jeho rodiče tedy neváhali svěřit ho církvi, tím spíše, že rodina z Genepu měla ve svém majetku prebendu vztahující se ke kolegiátní kapitule. Vstup malého Norberta do klerického stavu je nejlepší způsob, jak zaujmout vyhrazené místo a zajistit dítěti vzdělání a kariéru. Kanovnické kapituly Zastavme se na okamžik u tohoto postupu. Kolegiátní kostel v Xantenu byl zpravován kapitulou komunitou kanovníků. Bylo zde 12 kněží, několik jáhnů a dalších mladých kleriků, kteří se připravovali na svěcení. Ve své době existovaly všude na západě kapituly, katedrální či kolegiátní. Ještě v roce 1789 jich ve Francii bylo na 700 aktivních, kde kléru velkých i malých měst vedl společný život v jedné budově nebo čtvrti přiléhající ke kostelu. Byli nazýváni kanovníky, kanonicí, protože byli zapsáni na seznamu řecky kánon kleriků tohoto kostela. Jejich život byl rozdělen jednak na zpívání mše, a oficia ve štalách, v chóru a jednak na aktivní službu. Farnost, špitál a kapitulní škola, kde mladí klerici a lajci získávali vzdělání. V této době neexistovala ve městě pro děti jiná škola než kapitulní. Tento společný život kléru podléhal Karolinské řeholy ustanovené již v roce 817 v Cáchách. Byla pojata tak, upřesnění je zásadní, že nebylo povinností věnovat společenství své statky. Zároveň se naopak velmi pečlivě dělili příjmy kapituly na stejné díly, které se nazývaly prebendy. Prebenda, to, co se má poskytnout. A ty se přidělovaly každému z kanovníků. Tyto prebendy zajišťovaly svému držiteli nezávislost v jednání a zjevně nijak nemotivovaly k jednomyslnosti a společnému životu. Popravdě řečeno, placené funkce, které představovaly tyto prebendy, Končili vytvořením hodné sociální situace tím spíš, že některé kapituly vlastníci velkého pozemkového majetku byly velmi bohaté. A kanovníci, i když byli často zbožní a svědomití, si vyměňovali kanonikáty, kumulovali je, ačkoliv to církevní legislativa formálně zakazovala, a celá řada šlechtických rodin vzhledem ke své štědrosti vůči některé kapitule si pořizovala dědická práva na jednu nebo více svých prebend, které považovali za vhodné pro umístění svých mladších synů. Panovníci a velcí feudálové, kteří měli na svém dvoře ve svých městech nebo na svých hradech vlastní kaple, zde vytržovali podobné kapituly a o jejich obsazení rozhodovali sami. Mezi těmito vzdělanými stálými kanovníky, jejichž modlitba jim zajišťovala spásu, vybírali jako v chovném rybníku personál pro svou vládu úředníky, archiváře, finančníky, právníky, diplomaty. Církev v zajetí Pro lepší pochopení takového fungování si musíme představit úzké prolínání politického života nebo přesněji řídící vrstvy feudálního světa s institucionální církví. V karolínské koncepci zcela křesťanské společnosti je toho jistě hodně dobrého a knížata 11. a 12. století byly jistě křesťané, ale světské pletichy, zejména neustálé války, často postrádali příchuť Evangelia. Natolik, že církev v době narození svatého Norberta působila jako zcela zkompromitovaná vykonáváním světské moci. Ztratila svou prorockou svobodu slova a sílu evangelního poselství. Radostná zvěst hlásaná chudým. Tvrdě na ní doléhalo uchvácení církevního systému a obecně kléru, vládci a mocnými feudály. V mnoha případech se biskupové, ovšem často jmenovaní místním vládcem nikoli papežem, nemohli zachovat jinak než svědčtí páni. Na svých územích razili mince, bojovali se zbraní v ruce, vydržovali vazaly a štědře podporovali svou vlastní rodinu. Ekonomická otázka, tedy konkrétně potřeba jak lajků, tak kleriků existenčně se zajistit, je uvnitř jejich vzájemných vztahů natolik přítomná, že se nakonec dospělo k tomu, že všechno má svou cenu. I biskupský úřad opatství svátosti. Lukrativní obchod s nimi se nazývá Simonie. Když mnich Abons z Fléry 10. století s hrůzou popisuje různé formy Simonie, uzavírá, že vztah k penězům napadl všechno, z toho, co zdánlivě náleží církvi a co náleží samotnému bohu, není skoro nic, co by nebylo prodáváno za peníze. Krom toho kolikrát zrovněž ekonomických důvodů, byl ohrožen celý bát kleriků, náročný už sám o sobě. Zvlášť u venkovského kléru žijícího v manželství nebo konkubinátu, mluvíme o nikolaismu, se ukazuje volba čelit obtížím doby formou rodiny. Manželka a děti měly ruce, které pomáhly přežít ve venkovském prostředí ať je tomu jakkoliv. V 11. a 12. století se v církvi objevil silný reformní proud, nazývaný Gregoriánská reforma, podle papeže Řehoře 7. Zemřel roku 1085. Toto hnutí ve skutečnosti zdaleka přesahovalo osobu papeže. Jednalo se o úžasnou obnovu náboženské horlivosti, která spochybnila všechno, čím mohla být karolínská církev zatížena a co bylo kompromisem se světem. Reforma usiluje o hlubokou mravní obnovu, kterou například v Itálii hlásal Petr Damiány, a již pranířuje Simonii a Nikolaismus. S ní přichází i reforma řeholního života. Kamaldulové, kartuziáni, cisterciáci a ostatní nové řády vznikaly, aby nabídli život v samotě a evangelijní chudobě. Kanovnické kapituly přijali přísnou řeholy. Říká se, že se regularizovali a stávaly se skutečnými řeholními kláštery. Premonstrácký řád, jak uvidíme, je jen zvláštním a výjimečným případem okolního hnutí těchto nových řeholních kanovníků. Neuvěřitelný úspěch všech těchto nových fundací přichází bezprostředně. Konečně je to institucionální reforma, která prosazuje uvolnění církve z područí císaře a světské moci. Tak v roce 1059 Lateránský koncil ukládá, aby byl papež volen kardinály a ne už provoláním lidu nebo rozhodnutím císaře. Brání klerikům přijímat kostely z rukou lajků a připomíná kněžím povinnost celibátu. Jistě bude trvat hodně let, než bude tento program realizován. Dnešní historikové, kteří lépe rozumějí komplexnosti problému, přestali tehdejší církev dělit na dva tábory. Přesto však můžeme v hrubých rysech říci, že na straně Karolinské církve, jakési státní církve, se nacházeli císařové, biskupové ze severu, světské kapituly a černí mniši, zejména honosní řád kliny. Po boku reformátorů to pak byly papežové, biskupové z jihu, řeholní kanovníci a bílí mniši z nových řádů. Norbertův život se jednoho dne setká s tím, na co vsadili Gregoriáni vrátit církvi její krásu a svobodu. To, co bude následovat, ukáže, jak se tento princ ze severu po své konverzi jednou provždy zařadil na stranu reformy. Scholár z Xantenu Norberta jsme zanechali předbranou kolegiátní kapituly v Xanten. Vstupme spolu s ním. Jemu mu 8 let a probožt kapituly starý Adalger s radostí podepisuje přijetí chlapce mezi mladé rezidenty v domě. Dítě je tedy v kapitulní škole, sdílí s kanovníky střechu nad hlavou, stůl, život a modlitby. Kanovník scholár, který má děti na starosti, je učí číst latinsky v obecném jazyce kleriků. Abeceda se učí pomocí písmen vyrytých na malých tabulkách nebo kouscích pergamenu, které mají děti rozeznávat a sestavovat do slabik. Psát zkouší na voskových tabulkách, na které se píše rytlem. Užívání pera a inkoustu přijde záhy pro nejnadanější první knihou četby je Žaltář, který se děti učili na spaměť jako dobré cvičení paměti. S těmito 150 žalmy, které po celý týden tvořily hlavní modlitbu kanovníků, se znovu setkávali v kostele. Během let studují malí klerici gramatiku a svobodná umění. Jejich učitel je živý velkými autory klasického starověku. Ciceronem, Salusciem, Vergiliem. Jejich díla byla v té době na západě hojně přepisována a sestavována do sbírek. Učili se také církevní hudbě, románsko-franskému zpěvu, který dnes nazýváme gregoriánský chorál. Jedná se o úžasný, nesmírně bohatý vokální repertoár, který obsahuje stovky skladeb složených na texty oficia amše. Tento repertoár se utvářel v ústní tradici mezi 5. a 7. stoletím. Už 100 let se ve velkých klášterech v San Galen ve Švýcarsku, v Beneventu v Itálii, v Laonu a Saint-Hurier ve Francii, vytvářel a zdokonaloval systém notace nápěvů. Ještě to nebylo pět řádků naší osnovy, ale jedna nebo dvě linky a celá řada znaků, které Cantor učil děti rozeznávat. Existovaly zpěvy pro každou dobu, svátky a běžné dny. Nápěvy se velmi lišily v tonalitě, ale i ve složitosti. Každý liturgický rok se však vracely stejné skladby a postupně se melodie zapisovaly do paměti a srdce dětí navždy. Kapitulní kantor je rovněž uváděl do používání řady liturgických knih, misálu, antifonáře, či sbírky žalmových refrénů, graduálu, který obsahoval mešní zpěvy, hymnáře a konečně pontifikálu, krásné knihy, ve které jsou popsány všechny obřady konané za přítomnosti biskupa. Liturgie zkrátka představovala úzel veškerého vzdělávání těchto malých kleriků. Hlavním úkolem kanovníků je totiž zajišťovat slavnostní oficiální modlitbu církve a v jejich blízkosti se malé blonděté hlavičky učí jako prostřednictvím osmózy. Děti mají rády liturgii a jsou přirozeně vnímavé k posvátným úkonům tajemství a kráse jejího rituálu. Norbert se celý život snažil obnovit rámec a nádheru těchto hodinek, které v dětství zažil v chóru s kanovníky z Xanten. Zůstal člověkem vrostlým do liturgického života. Ve stejné době, ale v údolí jedné francouzské řeky, je jiné dítě, syn pána Chatillon sur seine svými rodiči posláno do školy ke kanovníkům do Saint-Vorly, aby se naučilo číst žalmy z Vulgáty a elegantní ciceronovu latinu. Stane se Norbertovým přítelem a obdivovatelem, jako on otcem výjimečné řeholní rodiny. Je to Bernard, budoucí opat z Otevření se světu V malém německém městečku plynula léta, zatímco mimo ně mocně bylo srdce Evropy. Mluvilo se v Xantenu o posvěcení úžasného kostela svatého Marka v Benátkách, Měli zprávy o grandiozní stavbě třetího opatského kostela v Klin, z něhož opat Hugo udělal největší kostel světa? Šeptali si o tom, že mistr Bruno, soused původem z Kolína a dlouho proschulý scholár v Remeši opustil výuku, aby se z několika druhy schromáždil v samotě v pohoří Chartry? Jeden z jeho bývalých žáků se stal papežem jménem Urban II a v roce 1095 šel kázat do Clermontu první křížovou výpravu. Norbertovi bylo 15 let. Přibližně v tomto věku podnikl první cestu svého mužského života. Musel opustit kolegiátní kapitolu v Xantenu, aby doplnil své vzdělání a dokončil studia v Laonu, velkém intelektuálním centru doby. Toto královské městečko, hrdě se tyčící na kopci, však bylo podle svědectví Gilberta z Nogentu výrazně obchodně zaměřené a zalidněné. Hlavní město oblíbené posledními Karlovci ztratilo svou politickou úlohu nástupem nové dynastie, ale kapitovští králové zde pravidelně pobývali. Škola ve městě byla skutečně známá díky scholárovi Anselmovi. Tento mistr, pocházející z venkovské rodiny, studoval ve škole Bruna Kolínského a Anselma z Canterbury. Jeho výuka přitahovala do Laonu mlády z celé Evropy. Jak dokládá Bernard Pisánský, zástup studentů byl v tomto městě takový, že nebylo dost místa, kde je ubytovat. Žáci Anselma z Laonu představují na přelomu 11. a 12. století úžasnou galerii známých portrétů. Willem z Champo, Gilbert de la Pory, Abelard. Vedle těchto velkých mistrů jsou jeho bývalými žáky také mnozí arcibiskupové a biskupové té doby. V Canterbury Rémeši. Po jeho smrti napsal bezváhání jeden z jeho žáků, Marbo Anžer, v té době biskup Vrén, tuto překvapivou chvalořeč. Pod vedením Anselma knížete mezi učiteli vykvetla vznešená péče o moudrost, která je nyní tesknící vdovou. Norbert se nedostal do cizího prostředí, jeho rodina z matčiny strany z Laon pocházela. Zpřátelil se s mnoha studenty, kteří mu později, jako Drogon, opat od svatého Jana z připomínali, že byli jeho spolužáky. Jeden z nich, další Anselm, se stane jedním z jeho nejbližších přátel v Premontre a později v biskupské službě v Havelbergu. Škola byla organizována ve dvou cyklech. Jednom pro svobodná umění, gramatiku, retoriku, dialektiku, druhém pro vědy, aritmetiku, geometrii, astronomii, metafyziku. Všechny věci, kterým scholár Xanten nemohl učit své žáky sám. Na konci studia se Anselm osobně věnoval filozofii a teologii. Komentoval písmo a církevní otce. Norbert se zde zdokonalil v klasické a náboženské kultuře. Naučil se také řečnickému umění. To bylo jeho přirozeným obdarováním, které řečnické disputace ve škole výborně rozvíjely. Bude z něho obdivuhodný kazatel. Na tom se shodují všichni doboví světkové, mezi nimi i jeho protivníci jako Walter z Kouzlo jeho konverzace a krása jeho kázání přitahovaly skutečné zástopy. Život u dvora Do Xantenu se vrátil již hotový muž. Jako podjáhen se mohl účastnit rozhodování kapituly. Je nyní plně kanovníkem ale zjevně nespěchá zažádat o diakonát vyšší svěcení, kterým by se definitivně zavázal. Jestli si Norbert dává na čas, je to proto, že má v hlavě jinou věc. Co je ksanten pro mladého ducha, bohatého a vzdělaného, bratrance nového císaře? Nehrozí mu, že se tu zahrabe, že propás nezářnou kariéru? Tu však kolínský arcibiskup, císařský kancléř, schání kaplany, v roce 1108 nebo 1109 je Norbert vybrán, aby sloužil na biskupské kurii. Arcibiskup Bedřich I. Schwarzenberg je velký pán, o němž se v kronikách píše, že byl krásný, elegantní a rád se obklopoval početným dvorem. Norbertovi nebylo ani 30 let, sloužil velké světské osobnosti, kterou pravděpodobně obdivoval a s níž se možná ve svých snech stotožňoval. Mladý kanovník je brzy vtažen do intrik a proudu dvora blízkého císařské moci. Schopný kanovník z Xantenu proto u Bedřicha nezůstane déle než dva roky. V roce 1110 nastupuje u samotného Jindřicha V., který ho ustanovil kaplanem císařského dvora a členem své státní rady. Kariéra se slibně rozjíždí. Norbert žije životem dvora plným cestování, pracuje v kanceláři nebo v archivu a s ostatními pečlivě vybranými kanovníky zajišťuje slavnostní liturgii v císařské kapli. Mladý vládce, který byl nesmírně ambiciózní a krutý, se často účastní kanovnického oficia. Velmi zajímavý popis Norberta z těchto let najdeme ve Vita B. Důstojný mezi vznešenými osobami uměl být prostý a lidový mezi lidem, se vzdělanci rozmlouval o vědě a umění. S nevzdělanými působil jako nevzdělaný, zkrátka byl všem vším a snažil se být ke všem milý. Jakkoliv musíme brát tento portrét načrtnutý jeho přáteli s určitou rezervou, je třeba vyzdvihnout tento rys, který je v souladu se vším, co víme z jiných zdrojů. Norbert dvořan, dokonce ambiciozní, není chladným a vypočítavým člověkem. Jeho jemnost ho vede k tomu, aby měl rád všechny a jeho vědění ho nečiní nabubřelým. Každý hledá svou společnost. Norbert je šarmantní, protože se raduje ze života, který ho zdánlivě naplňuje. Má rád své povolání a radosti okázalého dvorského života. Možná v hloubi srdce ví, že se každý den vzdaluje od Boha svého mládí, toho, který miluje srdce čistá a nerozdělená. Ale co, se zpěvem žalmu jeho dětství se nyní míchají jiné melodie. Na císařském dvoře kvete krásná novolatinská literatura. Naslouchá se básníkům, trubadurům, minisengrům. Spívají o křížových výpravách, ročních obdobích, životě a smrti. Norbert poslouchá tento nový vítr. Lejchy, ronda, deskorty. Spívají o lásce.